Je Andrew Tate spasitel nebo hrozba? Andrew Tate je přece hlavně top G. Dejchej vzduch, nepotřebuješ vapo. Andrew Tate, jedna z nejkontroverznějších, nejnenáviděnějších a nejmilovanějších osob současnosti. Jak je možný, že je najednou úplně všude? Kde nahrabal všechny ty miliony? A co taky stálo za jeho zatčením? Vítám vás u třetího dílu Oro. Kde získal miliony ever? Andrew Tate se narodil 1. prosince roku 1986 ve Washingtonu DC rodičům Aileen a Emory Tateovi. Dva roky po něm se narodil jeho brácha Tristan. O něm dneska ještě hodně uslyšíte. Pojďme si na začátek říct něco o Tateovi seniorovi, o Emorym. Svého času jeden z nejuznávanějších a nejlepších šachistů světa. Jen pár lidí na světě se může pyšnit titulem Chess Master. A Emory byl jedním z nich. Když zrovna nehrál šachy, tak lítal z Air Force a nebo měl fofry v CIA. Jo, tenhle týpek se opravdu stal mistrem šachů, seržantem v Air Force a ještě do toho byl členem CIA. Co ti jebe? WTF? To je ekvivalent gigačeda. Holy. Co šlo se samozřejmě Emory snažil předat i svým ratolestem. Kdyby se stal Andrew po svém tátovi členem CIA, tak by to asi úplně nekorespondovalo s věcma, který ještě dneska uslyšíte. Andrew teda šel ve šlépě k svýho táty v šachách, kde se určitě nestal jenom řadovým průměrným hráčem. Roky dál plynuly, jak už to tak manželství bývá, ani manželství Tateů nebylo úplně růžový a proto se v roce 1997 rozvedli. Matka Aileen se i se svýma dětma odstěhovala do anglického města Luton, kde žili dva roky po homeless. Ty vole, Luton. A víte, co mezi tím dělal Emory? Ten týpek dál zůstal v USA a hrál si svoje šachy. To je teprve top G, nechat svoji ženu a svoje děti hnít někde v homeless shelteru zatímco si hraješ šachy. To je v skutku grind set, okej, okay? Možná beru zpátky chat, možná beru zpátky. Sigma move, commentate 2. V ringu si nechával říkat Kobra, což můžeme slýchávat do dneška. Kobra je také jeho nejvýraznější tetování, který nosí na svojí hrudi. Jeho matka ho v tom z začátku nepodporovala. Za jeho odchod z univerzity, kdy po něm chtěli personal statement, což je takový ten papír, kde se vás zeptají, no a proč jsi právě ty nejlepší pro ten náš obor? A ty tam máš vypsat všechny ty důvody? Tak přesně tohle Andrew odmítl vyplnit a výšky se vzdal s cílem, že se stane největším boxerem na světě. No a za to pochopitelně přišlo sprcáníčko. Poslouchejte ty svoje maminky. A sekejte latinu, protože mamky jsou super. Zrovna Andrewovi se ale vyplatilo nedat na radu svojí matky a honit se dál za kariérou boxera. Stal se z něj totiž čtyřnásobný šampion, který se může pyšnit titulem 7. nejlepšího boxera v nízký váze a na svém kontě má přesně 76 výher, 9 proher a 23 K. Tak to je hodně dobrý ratio, ale... Aloček. Co se ale finanční stránky... Ale už neboxuje teď, ne? Nebo profesionálně minimálně, ne? Týče tamto Andrewovi prostě pořád nevycházelo. Všechny peníze, co měl, všechno, co si prostě vydělal, spal zpátky do trenérů a do příprav na další zápasy. No a tady se přesně dostal do toho bodu, kdy si řekl, že kdyby dával tolik energie, úsilí, času, peněz do podnikání, do toho grindu, stejně to jako do té doby dával do toho boxu, takže by se vlastně mohl stát do pár let milion... Možná ve vězení zase bude. A ono se to tomu... Vězení, nejlepší místo, kde zdokonalit kickbox kariéru. Stardovi fakt podařil. Tady totiž začíná jeho úplně nová kapitola. Se vzali ty miliony. Když je řeč o podnikání, tak si myslím, že se dá zařadit do takových tří skupinek. Máme tady podnikání legální, to je třeba, když si otevřete stánek a prodáváte trdelníky. Nebo dobře to... To dělám já, chat. Byste asi furt za prdelí měli Janka Rubeše z Honest Guideu, takže to by vám asi úplně nevyšlo. Tak dejme tomu stánek na kačenky do koupele. Jo, prostě prodej kačenek. Pak tu máme samozřejmě podnikání ilegální. To je takový to, kdy si třeba řeknete, že si doma zasadíte pár kytiček a pak se z těch pár kytiček stane plný sklep, pak z toho z plného sklepa se stane plná zahrada. No a na O jakých kytičkách se bavíme? No je z vás hotovej farmář. Takže samozřejmě pěstování a pašování drog, nebo třeba nejrůznější formy finančních podvodů, influencering. Ale měl by tam být, protože občas, když vidím ty hovna, který některý kreatoři jsou schopni dát na internet. Anyway, Andrew se ale rozhodl jít tou třetí cestou, což je taková ta cesta tou šedou zónou. To je takový to něco mezi tím legálem a ilegálem. Je tam mezi tím hodně úzká hranice. Co by boxer měl pozorností od holek víc než dost, nazbíral spoustu kontaktů a ty se taky rozhodl využít. Spolu s Tristanem si totiž založili biznes, kdy pro ně basically holky dělali show na webkamerách. Oh my god. Vypadalo to asi nějak takhle. Ty vole, už jsem se lekl, že tam bude fakt ukázka. Já jsem se lekl, že tam fakt bude ukázka, ty vole. Ty nejsou umělý, ty jsou moje. Tak pošlete ještě litr a já vám je ukážu.
Dostáváme se do roku. Okay, možná bych radši viděl to původní video. 2015, kdy náhle Emory Tate umírá na jednom z turnajů šachů, kdy si odběhne na toaletu a o pár momentů později z ní vybíhá se slovy, ať mu okamžitě zavolají sanitku. Ještě ten den umírá na zástavu srdce. Krátce potom se koná jeho pohřeb, kde juniorové samozřejmě nechybí. Během Andrewova návštěvy v USA také vystoupí v reality show Big Brother. Je rok 2016 a Andrew se potýká s prvním veřejným skandálem. Po internetu se totiž šíří video, na kterém několikrát přetáhne jistou ženskou páskem. Ze dne na den se z něj tedy stává násilník. Proti tomu se ale samozřejmě brání. Saying, me and Andrew was just playing a game. Andrew would never seriously hurt me. Andrew's a really lovely guy. I like him. Proti gustu asi žádný disputát. V roce 2000. No, teďka samozřejmě, co je na tom pravdy, no. 17 bratři Tateové stěhují do Rumunska, odkud dál pokračují se svým webcam biznesem. Netrvá to dlouho a z bratří Tateů se doopravdy stávají multimilionáři. Na popud toho Andrew spouští online kurzy a školení, kde učí i ostatní, jak se za krátkou dobu stát milionářem. Pojďme se už konečně přiblížit. Čet hlavně si tyhle kurzy nikdy nekupujte, jsou to úplný sr. A většina obsahu těchto kurzů jsou věci, co jsou úplně zdarma dohledatelné na internetu. A ty lidi, kteří ty kurzy učí, tak je prodávají jenom za účelem, aby z nich vydělali víc, než vydělali doposud z té jejich třeba předešlé činnosti, jo? Ale ty kurzy jako takový jsou reálně jsou tam úplně základní věci, co prostě najdete free na YouTube. Trošičku blíž do současnosti. Máme rok 2021 a Andrew Tate se začíná objevovat na obrazovkách nás běžných smrtelníků, převážně na TikToku. Zakládá jistou Hustlers University. Místo, kde se za 50 bavek měsíčně můžeš z pohodlí svýho gauče naučit, jak mít taky tak skvělý účes jako Andrew Tate, anebo to, jaký braille si máš koupit, aby si byl správnej top G. No a mimo toho se tam ještě zmíní třeba o kryptu, e-commerce a... Protože tam je znovu ta stejná hudba. Hogi! Nebo affiliatech. A tady je přesně ten moment, kdy přijde ten nejdokonalejší play celý jeho kariéry. Affiliate. Víte, co to slovo znamená? V doslovném překladu to je slovo přidružit. OK, nejsme o moc chytřejší. Ve zkratce je to jako kdybych vám teďka řekl, že když si půjdete koupit můj merch a pak kámošovi řeknete, ať si ten merch koupí přes váš odkaz, tak ty i tvůj kámoš k tomu dostanete moje slipy zdarma. No a takhle nějak to funguje. Lepší porovnání by bylo, že ty dostaneš třeba strička za 500, dostaneš třeba 50 korun, když si to ten tvůj kamarád koupí. No, je možná lepší. Bylo i u Tateů, akorát bez těch mých slipů. Pro vás jako člena Hustlers University bylo absolutně nejlepší a nejvýhodnější si vzít nějaký ústřižek, kde zrovna Tate blábolí nějaký kontroverzní věci, protože když jste to pak kamkoliv nahráli, tak jste tam mohli připnout svůj odkaz pro vstup do Hustlers University, ze kterého jste pak vy sami mohli mít nějakou provizi. Takže co se vlastně stalo? S tím jeho flešatým rypákem se prostě absolutně roztrhl pytel. Lidi ho začali propagovat nejenom proto, že jim přišel cool, ale taky proto, že to dělali s vidinou vlastního zisku. Tate se prostě dostal do bodu, kdy mu lidi začali zdarma sdílet jeho značku, zatímco on si v klidu pokuřoval doutníček a leštil si svoje top G brejličky. Z Hustlers University ale ta sláva nebyla věčná. Peníze ze všech transakcí totiž chodily přes společnost Stripe. No a ta společnost se kvůli Andrewovým výstupům rozhodla, že přestane podporovat tu jeho platformu a z té platformy se úplně stáhly. Tate na to ale zareagoval dostatečně rychle a prakticky celou Hustlers University jenom rebrandnul a pojmenoval to New World. A ano, přesně odsud taky ústí jedna z nejikoničtějších Tateovo hlášek. Welcome to the real world! V říjnu roku 2022. Já bych řekl, že nejúspěšnější hláška je, jakou barvu má tvé Bugatti. 2022 ještě spustil projekt War Room, do kterého si za 5000 babek, což je v přepočtu 100 000 korun, si můžeš koupit vstup do jistého inner circle, do jistého vnitřního kruhu. O členech toho vnitřního... Tam budeš mít inside info chat, tam je checkout, našli jsme ho. O kruhu ani konkrétně o Warroom se toho moc neví, ale jedná se prakticky o takovej kult, kde se shromažďují ti nejvěrnější z nejvěrnějších. Jedna z nejsoučasnějších událostí, kterou jste určitě vy všichni zaznamenali, bylo zatčení Tateů. K tomu došlo na základě obvinění z praní peněz a s**trafikingu. S**trafiking je basically unesení člověka za účelem nějakého sexuálního zneužívání. Chvíli po kontroverzích na Twitteru mezi Andrewem a Gretou Thunberg, ten týpek je prostě úplně magor, kdy se jí vysmíval kvůli její snaze zachránit planetu se slovy, že má za barákem přes 30 aut, kterýma se rád jen tak projíždí, došlo k tomu, že v jedný ze svých videoodpovědí tohle drama ukázal, jak baští pizzu z místní rumunské pizzerky. Video bylo aktuální a podívala se na ně i rumunská policie, která šla okamžitě raidnout k němu domů. Jo, ale tam nakonec bylo vyvrácený, že to nebylo na základě té pizzy, ale že to bylo kvůli tomu, že ta policie ho už vyšetřovala delší dobu v Rumunsku a že už jako na něj měli hledáček nějakou dobu a že jenom ten timing s tou pizzou byla jako spíš náhoda. Opět kvůli obvinění z praní peněz a z toho sex traffickingu. Nic z toho se ale do dneška oficiálně nepotvrdilo. No to řekli ti policajti? Tak dobře, ale tak ten moment je to slovo proti slovu. Jako takhle, jako to, že to bylo na základě
loga pici zní až moc dobře na to, aby to byla pravda. Tejtové seděli v rumunský base od prosince až do konce března a z basy Tejt vyšel brutálně nabušenej a tohle byla jedna z prvních věcí, kterou řekl veřejnosti. When I was in jail, I did 7417 push-ups. No a propuštění byly přesně 24 let po vydání filmu Matrix. Jak dlouho, že byl v tom vězení? Tak 2 měsíce? 3? No jasný, ale nebylo to vyvrácený, tak kdo jiný ti to má vyvrátit, krom té policie, která to vyvrátila, že jo? To může jako, pokud nad tím chceš dál spekulovat, tak už je to jenom spekulace, že jo? Takže samozřejmě to teďka úplně ladí do toho tejtovského narrativu, že celý svět a celá společnost je prostě jenom... Soud? No dobře, no a tak nevím, jestli uvidíme soud, kde budou rozhodovat o tom, zda Tejta dopadly na základě krabici od pici. Matrix. Andrew i Tristan jsou teda dodneška pod domácím vězením, dokud o tom soud nerozhodne jinak. Příště si dopodrobna probereme, jaký obsah teda skutečně Andrew Tate na internetu sdílí a já vám k němu řeknu i nějaký svůj osobní názor. Takže určitě hoďte odběr, ať vám to neuteče. A díky za pozornost. Dobře, a je teda spasitel nebo hrozba? Dobře, abych tomu doplnil svůj názor. Já opřejmě si myslím, že Andrew Tate je spíš hrozba, obzvlášť jako pro mladší, kteří jsou jednoduše ovlivnitelní. A... Netka doplním. Proč si platím předplatné, když sem nechodím 3 het? To je dobrá otázka. Děkuji Burito, těch 11 měsíců. Děkuji moc, Burito. Děkuji. Hello, Andrew Tate je ten problém, že k němu jako docela jednoduchý sympatizovat, protože je to úspěšný, charismatický týpek, který má i jako dobrý názory na věci, ale je hrozně nebezpečný pro kluky, obzvlášť jako mladší muže, kteří jsou prostě v životě ztracení, kteří prostě nemají štěstí na holky, nemají štěstí na práci a tak dál, tak na tady tyhle ty lidi, tak Andrew Tate může mít hrozně špatný dopad v tom, že na ně může lehce předávat ty kontroverzní názory, že byste měli s**t na ženy, nemít žádný respekt k ženám a tak dál, protože to je prostě p***. Už jenom v moment, co ten názor se skládá na základě jako nějakého škatulkování, tak je to špatně, protože nemůžeš jako všechny házet do jedno pytle. A to, že o tebe žádná žena nemá zájem, tak sorry, ale jako občas je dobrý se podívat, jestli problém není jako náhodou třeba v tobě. Jo, neházet vinu jenom všude kolem, že všechny ženy jsou špatný a tedy. Takže tom podle mě jako Andrew Tate může být hrozba, obzvlášť jako pro mladší, ale jinak je to prostě kontroverzní člověk na internetu, no.